Ahoj, já vás vítám u nového videa, který je ze Silvestra. Nemám co k tomu říct, Silvestra jsem si užila, podle toho trička vidíte, že jsem si ho fakt užila. Přeju vám krásný, šťastný nový rok, hodně to oslavte. Oslavte to a nevím, co bych k tomu řekla. Bude asi tak všechno. Jak vidíte, tak já už jsem trošku mimo. Ale to nevadí, takže ahoj, uvidíme se v dalším videu.